Kam až vyrostou úrokové sazby ve Spojených státech a jak moc ohrožuje konflikt na Blízkém východě akciové trhy? Může se opakovat podobný krach jako v roce 1987 a je ETF na Bitcoin ohroženo? Taky o tom to bude dnes řeč v dalším díle investičního Momenta. Opět se spolu takovou odlehčenější formou podíváme na to nejdůležitější, co se stalo na finančních trzích tento týden. Tak pojďme na to. Během včerejška měl ostře sledovaný proslov Jerome Powell, můžeme ho připodobnit k tomuto memečku, samozřejmě trhy stále nepočítají s tím, že by úrokové sazby do konce roku ještě vzrostly, nicméně Jerome Powell to úplně nevyloučil, zmiňoval zejména to přehřátou americkou ekonomiku a také extrémně silný trh práce, to je něco, co je samozřejmě na tom trhu přítomno už dlouhodobě a samozřejmě inflace stále není u svého cíle, takže Jerome Powell rozhodně nevyloučil, že by úrokové sazby do konce roku vzrostly ještě o těch 25 bazických bodů, takže myslím si, že ty úrokové sazby ve Spojených státech ještě lehce vzrůst mohou. Je ale potřeba připomenout, že ta retorika Fedu kolem toho zvyšování sazeb se postupně mírní. Vlastně v těch posledních měsících jsme stále viděli, že se Fed bál, že by ty úrokové sazby nezvýšil dostatečně. Nyní opravdu už Fed vidí ty rizika na obě strany. Nejen, že by je nezvýšil dostatečně, ale že by je zvýšil až příliš. Takže tohle je, myslím, docela pozitivní zpráva. A ty šance do konce roku jsou aktuálně asi 60 na 40. 60%, který očekává, že ty úrokové sazby do konce roku už neporostou. Co mě docela pobavilo, takže ten proslov Jeroma Paula byl velmi rychle přerušen klimatickými aktivisty. Jerome Powell byl samozřejmě vyveden z místnosti a ty klimatičtí aktivisté měli tento nápis, tak tohle je to možná jenom tak trochu pro pobavení. Co je ale potřeba připomenout, takže tu špinavou práci za americký Fed tak trošku teď dělá dluhopisový trh. Je to něco, co zmiňovalo několik zástupců Fedu, že vlastně ten zvyšující se výnos amerických dluhopisů tak trošku dělá tu práci za Fed. Já jsem tady vzal výnos amerického desetiletého dluhopisu a ten 26. července není označen náhodou. Je to vlastně poslední zasedání, na kterém Fed zvýšil ty sazby o 25 bazických bodů. Pojďme se kouknout, o kolik vlastně od té doby vzrostl výnos amerických desetiletých dluhopisů. Je to vlastně více než procento a 10 bazických bodů navíc, takže je to úplně extrémní růst amerických dluhopisů. Souvisí to samozřejmě s tím, že nejen trhy očekávají vyšší úrokové sazby v tom blízkém období, ale také teď prostě není moc velký zájem o americké státní dluhopisy i vzhledem k tomu, kolik jich americká vláda teď emituje. Musím ale říct, že mě to trošku překvapuje, vzhledem k tomu docela vysokému globálnímu napětí bych očekával, že možná více investorů bude vyhledávat teď ty celkem atraktivní dluhopisy, nicméně zatím se to tak neděje a ten výnos amerických desetiletých dluhopisů už se blíží opravdu těm hodnotám z roku 2007. To je to samozřejmě špatná zpráva pro akciové trhy, protože takovýto výnos amerických dluhopisů je spíše proti tomu riskon sentimentu. Pojďme se podívat na index S&P 500, jaký vliv na to mělo to dění z posledního týdne, zejména ten konflikt na Blízkém východě. Vidíme, že od té doby S&P 500 spíše trošku korigovalo. Vidíme, že zejména reagovalo včera na ten proslov Jeroma Paula, kdy S&P poklesl z nějakých 4350 bodů o nějakých téměř 80 bodů níže. Souviselo to nejen s tím proslovem Jeroma Paula, ale také s výsledkovou sezónou. Zrovna včera byly výsledky Tesly, které opravdu nebyly moc pozitivní. Také samozřejmě konflikt na Blízkém východě je dost možné, že se velmi brzy rozohní. Samozřejmě stále se hovoří o tom, že by mohla nastat nějaká recese. Já jsem tady vytáhl ze stránek Bloombergu tenhle ten článek a myslím, že mě to docela pobavilo, protože přesně před rokem tady nějaký matematický model Bloombergu očekával, že do jednoho roku je 100% šance, že by nastala recese. Takže to se samozřejmě nestalo, takže nevím, jestli náhodou někoho v Bloombergu nevyhodí. Oni tehdy citovali to, že americký trh práce je stále extrémně silný, budou se zvedat úrokové sazby na opravdu extrémní hodnoty, inflace bude tvrdohlavější, než se očekává. Do jisté míry se to zatím vyplnilo, ale musím říct, že americká ekonomika stále je extrémně silná, i ten trh práce je extrémně silný, takže když jsou tyto dva faktory tak silné, tak asi se nějaké recese nedočkáme, což samozřejmě je pozitivní. A ještě takové srovnání s tou dobou před 3 lety, kdy opravdu jsme byli úplně v pohodě, byly levná vajíčka, mohli jste krásně nakoupit, inflace byla kolem 1%, byl vlastně mír na světě. Od té doby samozřejmě, co přišlo, tak opravdu ta dekáda zatím je extrémně špatná. Byl to nejen koronavirus, válka na Ukrajině, teď válka na Blízkém východě. Samozřejmě, co se týká OPECu, tak ten vlastně drží cenu ropy ve svých rukou, takže můžeme vlastně tady vidět nějakou analogii mezi 70. lety a tou současností, takže rozhodně ta dekáda zatím není moc povedená.
Tak a nějakou analogii můžeme vidět v té současné situaci s rokem 1987. Včera to bylo přesně 36 let od Černého pondělí. To byl vlastně největší jednodenní propad v historii amerických akciových indexů. To byla opravdu extrémní situace. Dow Jones nám tehdy za den propadlo nějakých 22%. To samozřejmě doufáme, že se opakovat nebude. Nicméně nějaké ty podobnosti na tom trhu aktuálně jsou. Já jsem tady vytáhl tabulku, která to srovnává. A přesně v roce 1987 také S&P 500 měl extrémně silný začátek roku. Ten peak tam byl dokonce nějakých 40% v průběhu léta, tak to S&P 500 zatím letos zase takový peak nemělo. Ten největší nárůst byl někde na konci července asi o 20%. Co se týká toho drawdownu v Q3, tak to jsme vlastně také na trzích viděli. V roce 1987 trhy spadly během té Q3 nějakých necelých 8%. Něco podobného jsme viděli i tento rok. Ale potřeba říci, že v průběhu toho roku 1987 už trhy výrazně padaly v průběhu října. Tehdy Dow Jones vlastně předtím obrovským propadem odepsali již nějakých 12%. To zatím naštěstí se neděje. Takže podobnosti na tom trhu rozhodně jsou, ale nějaké tam nejsou. Potřeba říci, že v tom roce 1987 to byla situace, kdy opravdu S&P 500 i Dow Jones prošly obrovským růstem v těch předchozích letech a opravdu ty jednotlivé sektory byly extrémně překoupené. Letos můžeme říci, že se daří praktickým technologiím. Ostatní sektory jsou prakticky na nule nebo lehce v plusu. Takže úplně stejná ta situace není. V těch 80. letech také byla výrazně vyšší inflace a výrazně vyšší úrokové sazby a v současnosti už zdá se, že ta inflace by mohla dosáhnout těch 2% velmi brzy, alespoň co se týká Spojených států. Takže myslím si, že strach z nějakého extrémního propadu zatím mít nemusíme. Tak začíná výsledková sezóna. Já jsem tady použil své tradiční memečko z Game of Thrones, které mám moc rád. Možná už není úplně aktuální, ale vždycky ho tady používám, když začínají výsledky. Rozhodně se máme na co těšit, uvidíme, jestli ty výsledky spustí nějakou rally, nebo jestli alespoň stabilizují ty trhy. Zatím ten minulý týden byl relativně pozitivní, tento týden až tak pozitivní není. Viděli jsme výsledky Tesly, které byly velmi špatné, takže akcie Tesla spadly o nějakých 10% a se to samozřejmě vzalo i americké akciové indexy. Co se týká toho kvartálu, tak očekáváme, že zisky by meziročně měly u všech společností propadnout o 0,4%. Už by to byl čtvrtý kvartál za sebou, co by vlastně EPS u S&P 500 propadlo meziročně srovnání. Takže ten výhled není moc pozitivní. Nicméně příští rok by ty výsledky měly být lepší, takže uvidíme, jestli ten příští rok náhodou nebude nějaká akciová rally na trzích. Své výsledky jako první většinou oznamují americké banky. Jednou z těch prvních bank tak byla Goldman Sachs. Ty výsledky nebyly nějak skvělé. Sice tržby i zisky překonaly očekávání, nicméně zisky propadly meziročně o nějakých 33%. A Goldman Sachs, to je akce, před kterou jsem tady docela dlouho varoval. Oni mají velkou expozici do kreditních karet a také do realitního sektoru. Takže myslím si, že ta akcie není teď úplně pozitivně naladěna. Pozitivně naladěn ani není CEO Goldman Sachs. Nevím, jestli jste to věděli, ale tenhle ten člověk je ve svém volném čase DJ a docela úspěšný DJ a má docela dobré songy, tak si ho poslechněte, má vlastně přezdívku D-Soul, jmenuje se David Solomon a on dokonce teď v té vážné situaci, kdy se akcím Goldman Sachs za stolik nedaří, tak dokonce pověsil ty své sluchátka na hřebík a bude se asi plně věnovat teď dění v Goldman Sachs. Další bankou, která měla hospodářské výsledky, byla Citigroup. Tam ty výsledky byly mnohem lepší, dokonce tržby i zisky meziročně trošku vzrostly. Ale co mě hodně pobavilo, tak vlastně jeden z analytiků, který měl docela štědré peníze na útratu každý den od té banky, banka Citigroup těm lepším analytikům dává nějakých 100 euro na jídlo denně, což je samozřejmě velmi příjemné. A tento analytik na své dovolené platil firemní kartou za sebe i za svou přítelkyni a pak to zapřel a vlastně té bance lhal. Takže to zjistila, tak ho vyhodila. On se s tou bankou soudil. Můžeme říct asi, že na něj takhle v té bance přišlo compliance kvůli opravdu to byly nějaké dva sendviče, dvakrát nějaké těstoviny, takže to je velmi vtipné opravdu kvůli tomu to přijít o velmi dobrou práci. A on se s tou bankou soudil, ale potřeba říct, že ten soud dal zapravdu právě Citibank, takže opravdu dost absurdní situace, jak přijít o práci. Tak tady tomu mám ještě memečko, jedno, které mě také docela pobavilo, opravdu dva sendviče, to je úplně absurdní. Tak tady máme vývoj akcí Citibank právě po těch výsledcích. Ty výsledky byly velmi pozitivní, takže Citibank otevřela gapem nahoru. Bohužel to bylo zrovna v den, kdy Izrael plánoval tu invazi do pásma Gazy. Od té doby vlastně i celková ta nálada na trzích nedovolila akcím Citibank nějak výrazně vzrůst.
Tak my detailně samozřejmě sledujeme dění na Bitcoinu a že ho tento týden nebylo málo. Na serveru Cointelegraph někdo zveřejnil zprávu, že SEC schválila první ETF na Bitcoin, tedy od BlackRocku. Nicméně ten zdroj byl dost pochybný, možná to popisuje tohle z toho memečku, že asi tomu, kdo to psal, tak to bylo zjeveno ve snu, takže rozhodně ta zpráva nebyla pravá. A je potřeba si ukázat, opravdu ten vývoj Bitcoinu právě po této zprávě byl opravdu extrémní. Tak vidíme, že tady byla ta zpráva zveřejněna. Bitcoin z nějakých 28 tisíc dolarů za kus vyskočil i hned na 30 tisíc dolarů a potom, když se zjistilo, že ta zpráva je falešná, tak i hned ta cena spadla prakticky zpátky. Takže tady si někdo docela zajímavě namastil kapsu. A dost možná to byl tento člověk, byla zveřejněna nějaká zpráva, že nějaký člověk dost si napákoval Bitcoin právě těsně před tou zprávou a vydělal na tom 2 250 000 dolarů. Takže jestli tohle to není manipulace trhem, tak nevím, co jiné. Co se týká toho ETF na Bitcoin, tak tam se zdá, že ty zprávy jsou opravdu relativně pozitivní. Pozitivní vývoj je kolem toho ETF Grayscale. Zdá se, že SEC se neodvolá proti tomu soudnímu rozhodnutí. Také BlackRock dokonce upravil tu svou žádost o ETF na Bitcoin a je dost možné, že je to na spadnutí. Takže myslím si, že relativně pozitivní dění kolem Bitcoinu a je dost možné, že v okamžiku, kdy to ETF bude schváleno, tak ten růst může být ještě výraznější. Dále nám samozřejmě pokračuje výsledková sezóna, která je v plném proudu. Příští týden jsou extrémně zajímavá jména Meta, Microsoft, Alphabet, Visa, Amazon, Boeing, takže se máme na co těšit, určitě bude spousta volatility. Co se týká makroekonomických zpráv, tak těch nebude tolik. Vidíme tady HDP v USA, prodeje nových domů a ty tradiční jobless claims ve čtvrtek. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám dnešní díl líbil. Doporučím samozřejmě podívat se na odkazy pod videem. Já se vás budu těšit příští týden. Na shledanou.